Čau, předtím, než začne tady to video, tak se prosím koukni, jestli máš na tady tom videu like a jestli máš u mě odběr. Je to strašně moc pomůže a díky tomu můžu dělat daily content. Užívejte video. Co to má... Marek, zdravím tě na stream, bráško, můžeš dát like z něho, tak se máme. Užij s tím. Jak pak se máme, Kingu? Další nový odběr, nice, ještě 5 a jdeme soutěž, let's fucking go. Ale hoši, to ukrad účet. Co? Ty jsi ukrad účet. Já jsem ti ukrad účet? Nevím, žádnou chvíli. Co? Víš, jak máš tenhle účet, tenhle to. Co, kámo, nejde si rozumět, kurva. Ma, víš, jak máš tenhle účet? No. No, tak ty jsi ukrad mým kámošovi. Jo, a jak se jmenuje ten kámoš? Ten, jak se jmenuje? Počkej, já mi zavolám. Jo, Matěj Kula. Jo, a kde jsem mu ukradnul ten účet? Před rokem asi. Před rokem? Počkej, já mu zavolám. Kde je? Že jsem mu ukradnul účet, jo? A mám mu ten účet vrátit, nebo ne? A mám mu ten účet vrátit, nebo ne? Já se ho zeptám. Jo, zeptej se ho, já čekám. Jo, zeptej, jo. Čekám, tak se ho zeptej, jo. A pak jsem ho ukrat já, nebo to někde jiný? Kde je? A nebo to někde jiný, pak jsem to byl já, nebo ne? Já jsem to byl, jo. A máš nějaký důkaz? A máš nějaký důkaz, že jsem to ukradnul já? On mi to říkal, nevím proč. Počkej, no najdu. No tak smůla, už to je můj účet. Smůla, no, už to je můj účet. Tak jsem tu... Volám. Volám. Tak mu volám. Napíná, vy, stream chata. Nevím, proč to spadlo, no. A to pojďme na sdílet, skvěte. A to? Ty kradeš účty, mám se nahlásit. Jo, já kradu účty, no. Já kradu účty, omlouvám se. Můžu mi už kradu, než ty dostaneš takovou věta. Jo, tak pojď, dáme jedna ve jedna. Když mi porazíš, tak ti vrátím účet, jo? Mně? Jo, ne, tvýmu kamarádovi. Okej. Tak pojď. Vrátíš ho mě, vrátíš mu ho mě. Jo, už jdu na to, tak jo, tak jdeme jedna ve jedna, jo? Kámo, ten to kill jsem tak vytrolenil, ty říkám, ty jo, to jak vytrolenil. Však, počkej, takže jsem ukradnul tvému kamarádovi účet, okej, tak jo. A ty mě porazíš. A ještě porazím já, dostanu tvůj účet? Co? Když tě porazím já, tak já dostávám tvůj účet, ale... No, tak to asi nevím, kámo. No, jako já... byl, ne, mě to nezajímá, kámo, taková byla dohoda, účet za účet, takže když tě porazím, tak mám tvůj účet, okej? Okay? Dobré. A ty mi porazíš, to nejde. No, tak mi dáš tvůj účet, no, smůla. To nejde. Jo, jdeme jedna ve jedna, o účet, nejde. Šup. No, tak se bojíš, no, tak mu nevrátím účet, máš smůlu. Jdeme na tři výherní kola, okej? Okay? A ty točíš? Netočím. Jak se jmenuješ? Já jsem Johnny. Ty točíš na YouTube, že jo? Ne, já netočím, já streamuju na Twitchi. Okej. Okay. Jak se jmenuješ tam? Já jsem na Twitchi Johnny69. Výherních kol, okej? Okay? Jo. Okej, okay, ty nube, dostaneš i to. Takže hrajem na 5 výherních kol a když tě porazím, tak mám tvůj účet, OK? OK. Můžete. Tak jo, hrajeme Red Y, hrajeme tadyto a hrajeme ještě ale ty za to pumpu. Jo, já kradu účty, no. A pak je prodávám, víš? Nevím, peníze. Na co kupuješ peníze? Co? Aby jsi si koupil výpaky, ne? Jo. Jo, já prodám účty, bych si mohl koupit výbaxy, no. No tak ty vole, kámo, jsi mega špatnej.
Omylem, já jsem spadnul, já boxuju, jo? Já tě viděl, že jsi spadl. Ne, já jsem spadl, fakt, ty jsi mě schodil, vole. Dobrý, tak pojď do boxu, ty nube, ne? Pojď, bojíš se? Nejdi do boxu. Nejdeš do boxu, jo? Tak musíš jít dolů, no. Počkej! Jak jako počkej? Tady je 500. Jak jako počkej? Žádný počkej. Tak pojď ty nube, bojíš se? Nevím, kde jsi. Za tebou. 1-0? 1-0, no super. Za chvíli budu mít svůj účet. Hrajeme na 5 výherních kol, jo? Já to prohraju. Neprohraješ. 2-0? Nejebej, jinak já pojebu tebe, nejebej. Hrajeme 1v1 účet, jo? Čau, ne? Ale tak ty vole, že jsi mi řekl, že mi dáš tvůj účet, že se porazím, takže musíme 1v1. Ty vole, 3-0, kámo. Asi mám tvůj účet, jasno, ty vole. Aka. Takže, ale fakt mi dáš tvůj účet, že jo? Jo. Ty vole, ne. No jo, no, jsi špatný, proto budu mít tvůj účet, ty nubáku. Ty vole, kámo, kde jsi? Ty vole, jsi šmejt. 3-1, kámo. Já chci ještě... tvůj účet. Co? Já chci tvůj účet, protože ty vole, mám tady Renegadeku. Mám tady Renegadeku, mám Black Knighta. Hele, 4-2, já jsem tě těžka zabil, takže 4-2. Jo, zabil jsem tě. Zabil jsem tě prostě 4-2. A proč podvádíš, vole? Nepodvádí, hej, šmejde. No, já mám dobílej, já jsem tak. No jo, no, jsi špatný, budu mít svůj účet. Svůj účet je můj. Ne, 4, ok, vyhrál jsem 5-3. Mám svůj účet. 4-3. Jak 4, ty to umíš počítat? Já se koukej. 5-3, vyhrál jsem účet. Tak čau. Ne, počkej. Tohle nepočítám. Hej, jsi scammer, já jdu nahlásit, počkej. A kolik je, Já jdu zavolat policajtům, čekej. Jo, zavolat, jo. Jdu zavolat policajtům. Ty podvádíš. Já jdu pěkat. Ještě jednou budu vyhrát. Cože? Co děláš ty nebo? No chceš, no. Ty jsi ještě zabil, tak mám tvůj účet, okej? Okay? 3-2-1. Ne, počkej. Já tě porazím, tak já mám tvůj účet. No, uvidíme. A když porazím já, tak já budu mít tvůj účet, nebo ne? Dělej. Když tě porazím, budu mít já tvůj účet, nebo ne? Jo. Slibuješ? Slibujím. Tak slibuješ, nebo ne? Podalu. Slibuješ, nebo ne? Dělej. Slibuješ, nebo ne? Ok. A to je ještě jeden hit. Kolik máš šapek? 150, ty? Ale ty máš míň, já to nehraju. Ne, ty jsi mi řekl, že mi dáš pilky, takže. Ale ty máš míň, já ty se nemůžu. No, mě to nezajímá, mám tvůj účet. Nemáš, mám 5 hápek. No, takže mám tvůj účet, takzvaně. A mám 5 hápek. No, mám tvůj účet. A ty máš kolik hápek? 120, ty? Já to chci dát. Cože chceš? Já to chci dát. Jde, mám tvůj účet. Nemáš mý účet, tohle to je 4-4. Ty nemůžeš počítat, to je poslední kolo. Teďka kdo vyhraje, tak má gift. A účet. A ty podvádíš, kámo, more. Gadžovo.
Na ker pičovine. Vyhraješ. Co? Že vyhraju? Já vím. Budu mít svůj účet, kámo, to prodám, to budu mít, vole, výbaxy. Jo, můj účet, jo, že tam mám vlastní, jenom jeden. Však máš jeden, vole, to seš kokot. O, gift, účet, účet, účet. Účet můj. A ty gift. Mám tvůj účet. Tam mám ty třetí fake, ty jsi to přičom. Dobrý, dobrý, poslední kolo, kdo se teďka vyhraje, tak má účet, ok? Slibuješ? Musím to natočit, musím to natočit. Vyrš mi s tím, než tak to dám na policii, takže slibuješ nebo ne? Dělej, já musím končit. Ale slibuješ? Slibuješ nebo ne? Slibuješ nebo ne? Dělej, dělej. Ale když to nedržíš, tak jdeš na policii České republiky. Ok, beru. Ok. Mám div, mám účet. Tak já to líbu, skrvá. Ne, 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 počkej, ty jsi to slíbil, ty jsi to slíbil, takže já to dodá teďka na čer... Já to vole policajtům. Hej Siri? Další jsem, ok, mám účet. Let's fucking go, chate. Let's fucking go, mám účet. Let's fucking go, tak jo, kde je můj účet? A počkám. Ale, víš, že já jsem už vyhrál. Teď si do... Dobrý, jak jsou UDM? Já si jdu napsat, jak jsou UDM? Povídej. No? Mám Lory. No. Podržítko. No. Zek. No. Jak. Tak já jdu zkusit, čeky, jo? Zapínám mobil a zkusím to, jo? OK. A ještě nepojde taky... It's a prank! It's a prank? Já vedu, takže já mám tvůj účet. Ty neumíš počítat, ty debile, je to 97. Aha, okay. To asi moc nevedeš, vole. Kdyby hraje, tak to má účet. Teďka, co? Že kdo vyhraje, tak má účet, okej. Okay. A gift. Ne, já... Máš mi aspoň jeden giftík, že jsem se snažil. Ne, já kradu, takže nemůžu ti dát gift, bohužel. Čau, ne. Dobrý, mám gift. Za kolik giftuješ? Nemáš žádný gift, já to líbím, tak no. Cože mám? Cože mám? Jdu to líbovat. Proč? Však mám gift? Dube. Dal jsi tvůj gift? Že nedá? Jsi... Nedám ti gift, kámo, ty mi máš dát gift za to, že jsem vyhrál. Ty jsi tam stůle, ty to budu vyhrát. Jsi zatěšenej. Díky. Dej mi aspoň gift, kámo. Jo, už jdu na to. Už jdu na to. Pokud teďka vyhraješ, tak máš gift. Kámo, já to mám. A ty jsi mi ubral. To nejde. No, dej to. Já jsem taky ubral. Čau, ne? A ty nejdeš vidět. No já jsem černý, no. Tak to je prdel. Dobrý, já mám gift. Nehraju, mám gift. Mám gift. Tak jo, jdem do lobby a dáš mi gift, jo? Okay. Tak jo, za kolik mi dáš gift? Za kolik mi dáš gift? Čau. Jak žádný, vole, dobrý, já jdu volat policii, mám v píče, jdu zavolat policii na to. Štěpík si, kde mám svůj gift? Kde mám svůj gift? Ty jsi mě skemnul. Ne, skemnul. Jo, skemnul, ty jsi mi slíbil gift. Ty jsi byl taky slíbil a nedal jsi mi ho. Ale ty jsme, my jsme hráli jedna ve jedna, ten, který tě porazí. A ty jsi řekl, že ten, který tě porazí, tak má gift. Ale já tě porazil víckrát. Ne, neporazil, bylo to 9-7 pro mě. Hej, Dominátore, to se action. Ale my jsme hráli jedna za jedna o GIF a ty jsi mi to nedal, ty nuba. Ty jsi mi ho nedal. Jaj, škoda, kámo, proč jsme museli dát lídra, ty vole. Ty vole, tak se joinete na mě, no.